To je tak jediný, co je asi pozitivní. Korona. No. Třeba moc se líbí ten gulag ve dvou, vole, líbí se vám to? Ne. Jako na jednu stranku furt máš nějakou šanci, no, že ten druhý tě zachrání, jakoby, no. No. Ještě se mi to nestalo, ale... Ne, už jo. Já. Ty to si klikáš? Já jsem to kolikrát jakoby nedal a bodec to tam bouchnul, obě dva. No, no, co mají do sutárka? Steel Series bez drátovky. Máme stejně kážu. Steel Series Wireless Pro se to jmenuje. Máme stejně kážu, má bílý a černý. Za devítku, víc milo. Jo jo. Za devítku. Jo jo, 9 stály. Jako fakt jo. No bez problémů. Jo jo. Tří králu. Akorát s tím rozdílem, to by byly ze zlata. Akorát s tím rozdílem, že já jsem je kupil za 5 kilo. Poměru toho, co stál kompetr, ale za půl darmo. Hele, jako ta kvalita toho streamová, no, co si budem. Jo, ještě by to chtělo trošku, je potřeba víc FPS, ještě bych potřeba 480 bych potřeba. No, elektrárnu, já jdu vedle sebe elektrárnu. No. Elektrárnu. A je potřeba, já když vypnu stream, tak mám tak 150-160 FPS. No teďka když streamem mám tak kilo, no a to je málo prostě. Já nevím kolik mám na PSku, ale to mám tak 120, ty máš stále 120, na PS5 se máš 120. Já mám 75. Tak, tak velte hoši. A jdejte, zvon. OK. Prvně někdo zůstane to ve vzduchu. Třeba dva lidi. Já zůstávám okay. Teda. Zkus to, Maty, ale... Já taky padej, jsem nahoře teda. A já jde tam, tam to jde hodně. Jsem. Tam jde hodně lidí, kámo. Tady je lidi jak nasrát. Tady je vyjebe... To letěl pryč ten jeden, druhý taky letěl pryč. Tady vám padá týpek. Tady je týpek na střeše. Tady máš týpka u sebe, kámo. U sebe. To by pěkně. Ty volá, to není možný, kámo. Ne, záda, tady u mě záda, u mě záda. Chodí u mě týpek. Tady, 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 to sniper, barák. Musíme si vyřešit tady ten... Gulag je, tak to bude rychle. Dostal. Ow. Oh. Ten typ je skočil tadyhle jsou, celý tým. A já nemám co, já mám brokovnici už, tyjo, to je sročko. Ty ve dva náboje, no, to jsou pič. Máte nějaký asaltkový náboje? Jsou tam tři. Cluster, cluster guy, cluster. Jsou tam tři v tom baráku. Čtyři jsou tam, kámo, čtyři jsou tam. Nebo čtyři dokonce, ne?
dole, kde tady se mnou. Du. Ale nemluv o tom kam jdem, protože někdo slyší bude. Jo, už tak. Já nemám čím střílet. Kámo, jak ty vo co dává, ten nějaký zaplej, ne vole. Pojď nahoru, jdem úplně do piči. Škoda. Skoro ho mělo. Tady má někdy trezory, to mají oni bez tak, kámo. Máš to auto, jo? U mě auto. Jde do piči. Ty vole, mi dáme moje hlizlo. Odkáď? Tam před tebou, tam do toho kopce. Tam před tebou, všimu před tebou je, sniper. Je u tebe, jde dovnitř. Můžeš to nakoupit někdo, dva lidi. Jdou nás, kámo. Skáčou na nás, už nás. Zdej na to, běžte k shopu. Do auta, do hejzlu. Na kam ty píčo? Ne, tak vy tady ve dvou, když už tady asi uděláte, zdrhejte. Jdete do auta, jdete do hejzlu. Je zmrt. No. Skočil ty formule a jdu do prdele. Dík. Nice. To je expert, to muši. Tady je borec, jo? A i tady na matce. Tam byla bantina a mu vnízal. Jsou tam čistý u tebe maty? Tady u mě dole zase jako zatím žiju. Ne, není, u mě to tak. Ciku, kde je na střeše? Není, nevím, ale jsem na střeše, nevidím ho. Tak je v baráku vevnitř. Je pod toho v tom baráku. Tam je běží další. Jsou tady, ano. Jsou vevnitř, kamo. Tady dole. Tamhle. A bacha, jsou tady i boti, nebo co to je? To nejsou boti. U mě, podle mě. Vibe. Baka sniper, to z dálky. Tady je dole jeden. Kurva, ta hra si dělá co chce, jestli mi jde chodit, co to za píčovina.
Jdou sem ke mně, jdou sem ke mně borci, jo. Jde z vrchu, jde střechy, jde střechy, jde střechy, to do mě cíte. Sniper, od vás někde. Dostal hlavu. Tady padá. Downed. Jsou je down? Jo. Počkej, já ho vyslechnu. Jasný. Už mi jde. Kamoši! Jsou dva. Jeden. Down. Tři down. Five. Pojďme. Do píči, mě to vylezlo na žebřík. Ne, kámo. Píči, vole, mě to zašlo zase na žebřík. No to je skurvené hra, ty vole, fakt. Pojďte si tady. Co děláš, vole, nebo vole? Tady je. Když střílel po nás, ty vole. Tak já vás nevidím, teď už vás vidím, vole. Já jsem neviděl, vole, borce, vole. Já jsem vůbec růžovou neviděl, tu tvoji, vole. Victus, nechci Victus. Tady někdo u mě je, hoši, tady někoho slyším, už někde pode mnou. Maty, zkus mi koupit, než přijde zóna, abych se tady nalutil. Pojďte se mnou, kámo. S tebou. Jo, již jdu. No jo. Počkej, vteřinu pléty jenom. Už jdu. Jsou tu. Nahoře? Byl nahoře, ale kupuj. A pojď. Nice. Jsou tam, jo, máme tam, kam. Stáhněte se k tomu lootu. Kámo, tady ten Icarus, kámo, to nechci, to si jdu vyměnit, to je hrozná píčovina, vole. To kopek zmrt. Tyhle Neo, ty vole, ten je docela daleko, jako. Ručku, kam jsem zdrhnul? No, v zóně jsem hlavně, ty vole. Jste byli u shopu a pak jste někdy na druhé straně, ty vole. Dám. Má jenom 15. Já ti beru Neo ten vestu. Jo. Máte někdo munition, nemáte, že jo? Ne. Mám armor. To by se taky hodil. A potřebuji koupit zbraň, že tam nejde. Pojďte pěšky už, kamo, nejedu na čtyřkolce. To je vražda. No, teď já, tak to je na krpa. To je vražda napsala, vole. No, Jessica. Jessica Fletcherové, vole. A její 1 354 000 díl, vole. Ten taky, no. Tady jsou týpci, jo, asi po té helině. Jo. Jo, tamhle jsou. Budu skákat. Možná. Ne. Jo, jsou tam. Down? Kurva, já ho nedodělal. Jeden je dole. Ty ve ještě je tam za tou zdí. Down. Udělaný.
Tady je tři vesta. Bacha, sniper, pozor. Hoši, selfko? Vám. Jo, si vemu. Maska? Ne, žádem teď nebouchá. Dead. Ten dostal strašlivě. Máte všichni masku? Jo. Já ne. Tak já ti dám na. Díky. Kam padá ten drop? Kam půjdem? Kam poletíme, kámo? Čekej, no, do zóny, ne? Všechny nejlépe. Já budu to klidně až někam sám, nebo, kámo. Jo, až k loadoutu. Počkej, ale pojďte tady, ze zhora skočit. Pojďte, tady. Jasný, je tam loď mi. To nestíhá. Ale mám plato box, jestli chcete. Kam, jak tam vyleze? Jo, tady. Až tady bych letěl, kámo. Až co nejdál, tam na ten shop směrem. Kluci. Jo, okay. Budeme to jakoby tady zprava. Jo. Někdo po mě střílí, že jo. To je hrozně zalagovaná hra, tyvo, tak to ty krám. Na čem to hraješ? Podek. Na čem? Ne, cíky, nestřílej. A máš tu hru na harddisku? Jakoby na pevným. Na pevným, tak to ti dělám ono. Já jsem kvůli toho musel koupit SSDčko, kámo. A teď nemám cíku, ani jeden lag. Kámo, nechoď sám, kámo. A to máš SSDčko, ne? Nebudeme? Já mám normálně harddisk, jo, klasický. No a to ti dělám ono. No tak to je blbost, no, tak co SSDčko. To ti dělám ono, protože ta mapa je obrovská. Jasně. Jsou, vystoupili. Jde. Další down, oba dva down. Vypík. Paráda. Tady jsou týpci, vedle v té budově. Oši, pojďte dovnitř, já vám hodím pláty tady. Jem a ty vole, jdu za tebou kem. Ne, tady bude přijít na třeště, ty vole. Tady je, jdu po něm. Pěkně, no to o, vidíš. To byl ten letec, jo. Ej, my bysme si mohli teoreticky proloadat, tam byl někde tady. Tady není UAV. Byly tady dva, podle mě, no. 4000, jak to? Vidím, mám 4000. Ono jenom někde. Není, oni ho vykoupili, Kde je ten loadout? Já nevím, někde tam vzadu, no. Můžeme to zkusit jet, tam těch 300 metrů, když pojedeme podél jakoby toho. Oni byli i tady, ale přece ne, poblíž. No, teď říkám tady cca, musíme jet podél tady, takhle podél té červený liney, tam ho uvidíme. Tak jedem si pro to, zkusíme to. Můžeme. A jedem autem, asi jo, ne? Nebo já to zkusím projet, už ho najdu, tak vám řeknu. Tady je loadout, kámo. No, říkám, že byl tady. Pingni to, prosím tě. U mě, přímo u mě. Proč mi vidět na tom? Co si berete, co si mám vzít? Já si vemu
snipu a M4-ku. A jsem pláště jako hlinky. Okay. Potřeba bych SMG-čka, kámo. Ty vole. Tak tady byl šup, můžete koupit moničáky. Máme dost peněz. No jas. Počkej, jak tady máš. Kámo, kde to je? Já to nevidím. Kde tady, ten budou? U nás, tady. Je a ty, ty vole. Siku, ty vole. Ti půjčím rejle. Jsem ho neviděl, kámo. Ne, on je tady. Bacha. Jsou tam, jsou tam, jsou tam. Šibuj. Crack. To tam čtvrté jde. Počkej, prosvítím. Tady hoď, u mě, ke mně hoď. To se mi to chodí samo. Na tom tady strike, tady na, to, prak, na tom strike, na tom šopu padel, k šopu. Jde se k šopu, že jo? On padal. Ne, ale i šel pěšky, tady ještě jeden týpek tam bude šel. Je tam ještě tam ne, to je ne, napravo je. Od vás na levo. Přebíhá. Jo, jo, je tam. Down. Další down. Zevnitř, zevnitř. Crack. Utíká dozadu. Kam zdrhnul, vole. Já jsem ho možná downul. Ne, zároveň nikdo. Tady, tady už je, tady je, píčí, ser na mě. Ser na mě. To bylo ale tamhle ze zádu. To je tamhle od celu vytěkne. Vesně vodky toho, dostalo jsem pěkně. Jo, ze zhora mají ten high ground, kámo. Musíme dole na dolů, ne, nebo? Musíme zleva, no, zleva. Ty vole, jsem prdeli. Pojďte tady za baráky. A skákejte když tak. Tady dobrý, tady jsme cajk, tady jsme cajk. Bacha, byli tady. Mám šimby, máte šimby? Dejte někdo. Mám. Nemám už. Pojďte dovnitř, dovnitř. Dovnitř, dej. Kámo, nemám jako no. Vávola. Vík. Mám jeden. Jsem se bral druhý. Oni jsou na té marce vpravo jo, mají ten high ground od svůj nebo. Ty můžou být před náma. Ty pičo, co jsem jim nadal tím fankem? My jsme vraz, já taky fankem. Jsme v razi, kámo. Dobrý, uklidníme to. Vystydneme. Uklidníme hru, naši hru, všechno. Nabijem. To Milána, co to máš za skin, kámo, tak si taky. Co, tu zbraň? Jo, teď koukám na tom streamu, kámo, vypadá ten skin, vypadá dobře. Pěť, pěkný to je. Můžeme zůstat, máme masky, máte masky? Mám. Protože tam je úplně hovado, ale jak to vymyslíme, kámo? Mám počkej, před náma je most? Jo, jo to je jo. Most. Takže my můžeme de facto... Dostaneme se na ten most, kámo? Kámo, jo, tady máme. Jo, asi... jo, pojďte, pojďte tady. Jo, jo, jo. Kámo, tady jsem v zóně, kámo, tady úplně, tady nás nikdo nedá. Kámo, tady. Čiku, pojď na ten most, kámo. A co nahoře? Kámo, nesmysl. A co vejš? Ne, tady běží. Tady. Tady je. Jak tam vyleznete na ten most? Tady je tady, ode mě. Jdu. Pacha nahoře na té budově. Jeden crack. Kámo na ten most je to asi v píči, no? Nebo... To byla...
Ne, to dáme na tom mostě. Přelítaj. Vole, kolik jich hledělo. Downed? Tady je downed. Ještě tam jeden, ale minimálně, jo. Hej, bacha tady na ty. Tady, tam jsou týpci, na Marce, nahoře. To jsou zhodu, to jsou zhodu. Nice, kámo. To je naše. Cluster, cluster. Nemáte muničák? Nemáte muničák? Muničák nemám kam. Tady je týpek. A tak na do ARK něco máte? Jo, já se ti rád si můžu počkej. Co podívám? Nemám to ještě, ale dám ti něco. Píči, vole. Já se zvednu kam. Počkej, když já bych tě dotekl. Dostává, tady je. Nebo zvedl jsem tě? Já nevím, člověč. Běží, přebíhá. Máš ty ARK nebo ne? Přebíhá doprava, jo? Ale ARKčky, jak to vyhodím. Tady je. Tady máš. Dík. Nahoře, nahoře sniper, tady. Krejte se, musíme šetřit náboje. Dva tam jsou. Down ty den. Oba dva down. Teď je musíme dát, kámo. Jeden ještě tady. Tři na tři. Pojďte si do zóny. Pojď, já ti vyhodím ještě to. Tady máš ještě nějaký ARK. Jo, díky. Jeden minus. Team by pet. Kde jsou ty zmrdi? Co pod náma? Jeden týpek jenom. Jenom jeden týpek někde kempí prostě. Je pod náma. Je u nás, 4 metry druhým směrem, tady pod mostem je. Pojdeem! Yes! GG! Easy! Plzeň! 12 killů. 12 killů, ty píčo. Ha! Cíky se jdu. Jak se koukáš na tu statistiku? Teď už se nepodíváš, teď to nevypíjí někde. No já vím, se... a tady, no ano. To je krásný video, nevím. Jasný. Levo dole scoreboard. Ušmudlaný 4. Pěkně, Maty. Já mám 3, ty vole. Ne, jo. Pěkný, hoši, pěkný. Hodně pěkná hra, bude pěkný videjko nejvíc. To je můj první vin. Můj taky. Matěj ho to vykoplo. Jo, tady Matěj zpátky. Ta M4 je dobrá, vole, to dává bomby jak svině. Krát se tomu se dá jiný. Je dobrá. Je dobrá, fakt jak svině. Tam se sere nějaké M13. To jo.